ona si říká, a ona volá, že ona říká, ona vlastně má nahoru, si každý ráno hodí do školy a odpoledne... Houpi, ne! Samostatný. Ale to by bylo dobrý, no. Houpi, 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 Já jsem jí i myslela, no, původně. Ano, tak je to dobře. Ejka jsme úplně bez držení. A on to už dneska dělala. Tak to zkus. Zkus ho tam zastavit, no. Tak můžeš být, Eliško, vzadu. Vzadu to zkus třeba jistit, jako kdyby úplně vzadu. Kdyby přeběh nakonec, víš, nějak, ale... To ne, houpi, houpi. No to je šikovný. Hodný. Ale jsi takový. Klidně můžeš ještě jednou, Jo, Kimi. ale A zase ho rozblbni. uteč od té houpačky dál, ať tam nezůstává za ní.